A za co jsem to vlak pozvědět? Čau. Nazdar. To je na všelnej den. Co se ti stalo? Já jsem ráno jsem vstala, teď zaspala jsem, že jo, protože tak jsem už jako šla. Asi se jenom strčit někam, jako, nebo já nevím. No, takže to byl můj den prostě, naprosto šílený. Hele, jsi fakt, můžeš mě vyslet, tak čau. To byla naprostá ztráta času. Omluvil bych se, ale není moje vina, že dokážu.